Liber, asi na nim, si mislim. Pa ne znaš kira? Liber? Piču, to mam doma litski. Ja sam buziran, tali. Podrika me. Ne znam. Ej, patnje, kur. Znam krive. Dobre. To je jedno, a to pohčinu, a to kurva. Stresni čuraci. I sebe si o te prdole, si znam krive. A ja znam krive, kako što? Si s tím jen prdežil, neznam je. Tak co by to tom chlívku vlastně řekl? Jaký mají na chlívek vlastně názor? Ne, chlívek je celkem dole. Ale to jako podle lidí, že? Ale chlívek je jako, že... Ne ústa k lidem, jo? A ty máš chlívek a chlívek, že? Jako máš prostě... Záleží a právě chlívek máš jako... Celý ten chlívek je dole, že? A chlívek jako, že většinou... 60% jako je celý. Si myslím? Ne, asi, a právě tak asi to mělo. Jako kdo nemá chlivek, je píče, že? Poděkování Davidu Matíkovi. Je, a tak jako co bude dál? Znáš chlivek? Ale ty se to normálně úplně. Já jsem tam dojím normálně. Pošli mamu a bude v klidu, pak si pokecáme.